Takže nejlehčí kopec na klompání. Jo! Wow! To je crazy, kámo! Laura. Jo. Uj. Teďka medium. Jo, půjdeme takhle a pak takhle. Vylezem tady, jo. Tohle vypadá to. Jo. Teďka jde Laura. Pojď dále, jo, dále. Ty jsi taky nepojela na ten druhej. Jo, pojď. Teďka mírně těžký. Jo. Tenhle mám docela ráda, tak pojďme. To bylo crazy, kámo. Pojď, můžeš. Jo. Tohle je docela crazy, no vidíte krásnou Lauru, no super. Dobře, teďka jde troška těžký, no. Tenhle věta i vypadá. Pojď. Tady máme Lauru. No super. Takže tyhle dva jsou polotěžké. Dobré pánové, a jdeme si, která je. Jo, počkejte, ne, ještě ne, tak já si nasednu, jo. Pojďme, jo. Hel, měla si jít na tu rampu, no, nevadí. Ježiši. Dobře, takže teďka jdeme na... Můžete to trošku stopnout, tak teďka aspoň to ukážeme na ní, jo? Pojď, jsi náš subjekt. Jo? Dobře. Splnil nám kostel. Teďka, jelikož se toho já sama bojím, jde Laura jako první na tohohle krásného rampáka, alebo nevím. Jestli to tamhle dole vidíte, ten úsek, tak to je strašný, no pojď. Půjdeš. Čuj, dobře, teďka jdu já. Laura má tohle nejradě. Dobře, takže já ještě chci říct, že tohle video je jenom pro vás a zatím ahoj a nezapomeňte dát like a odběr, anebo sledovat. Tak ahoj!